Takže jsem to přemluvila jsem toho nového videa, dneska to bude. Takže zdrž, nebo asi dáme u nového videa a dneska to teda bude noc basketbalu. A jedeme teda do České Lípy na krajský kolo, děkuji, na krajský kolo. Je to asi hodina cesty. Máme replaku. Trumpster motherfucker. I'm so good. Holky, tak zase dobrý. Nedělej mařeno. Nedělám se. Takže už jsme skoro tady. Nevím, co je bylo nejbrem, ale jsme skoro tady. Je tam. Tak je krát zároveň. Takže už jsme skoro tady, nevíme, za jak dlouho tam budeme, ale jsme skoro Vimoni. Vimonově Vimoni. Vimoni, jo? Čau, máš? Torikata! Tak tohle je naše šatna. Už se jdeme rozházet do nějaký ty haly, mají teda desky proti no, jak na to hale. Jak na to tak koukám, tak buldozerů je tady spousta. To nedáme, když jsou tady samý basketbalistky. Jsme tady skoro samý basketbalistky. Takže my zase nehrajeme první a hrajeme po téhle. A hrajeme ale až po těhle. A tady jakoby sedíme na takových sedátkách. Ty vole, už dali. A máme teda strach, že jo. Taky čím teda to rozhočí? To je rozhočí, tak jsem to chtěla. To nedáme. Zatáčíme tam všechno. Co se stalo? Jestli já nesrát Maruška. Maruška už má 4 fauly. Maruška už má 4 fauly. 5 faulů. Ale za poločas. 5, 4, 3, 2, 1, teď! Jaký z toho máte pocit? Je to hráli obo. Na hovno. Nesere to, ale... Ale jo, je to dobrý, protože oni tam mají hodně těch basketbalistů. Ale to já vyhrajeme. Jaký názor na to máš ty? Já jsem ještě ne. A ty, Eli? Za mě to, že jsme prohráli. A ty hrála? To nevím, já mám navydvaný hlasivky. Šťoukaný brambory. A ty na to máš názor? Na co? Ale hrát to dobře. Jsme velmi super tým, máme hrozně ráda náš kolektiv a doufám, že nám to vydrží dlouho. Dobrý, mě nemusíš stačit. Jaký tam máš pocit, Barinko? Dobrý. Maja super, ale no, takže jak holky říkali, tak jsme prohráli obod, což na sere, takže... Hele, a když budeme hrát jako ještě s někým a vyhrajem to, tak nic, víš. No to by museli hokej prohrát a pak to je na body. Na hovno. Já nemám co říkat. Zuzka, pšt. Mario! Tak rozehráváme. Jo, tady můžete vidět, tady je to. Červený kraťásky, tam pěkně svítí. Já svítím s botama, Maja s kraťasima. A tu máme. A už se teda sestřuje, to je super. Super, to nemáš být dál. A běžej k nám dáme. Super, teď zase běží. Pojď na ty, Majo! Maja! Maja dala koš, super. No, jak to můžu vidět? Nevím. Dobrý, Alino! Dobrý, už je to zaostřený. A běžej k nám. Jo, vyřídím. Teďka hraje Čejchina, já jsem na střídačce. Tady je, tady je. Tak to je konec. Tady, jo.
Pojď, Šejši! Vemi! Takže tady to jsme co? Tam ten kostejka střílej. Maruška, od toho, nebojí se ničeho. Tam střílíte. Tam. Pojďte ho, dobrý, nechci, dobrý. No, Baru, braň. No, pojď. Zabe, mít jo. Naběhněte, please. A pojďte se na nás kroky. Ale běž, ale máš. Ne. Hezky, Baruško. Pojď. Eliško, běží tam. Ano, to je nejlepší. Ty mám někde z Itálie nebo odkud. Kalhoty mám z HMK, tohle mám z Favy, dílko mám z Old Navy a bundu mám z Lidl. No, takže když prostě mám z HMK, takže jdem do potravin a teda jdem skoupit něco dobrýho. Je to tady kousek, tady jsme vyšli a tady jsou potraviny, takže super. Takže koupili jsme si, já 3 věci, má 4. Takže koupili jsme si takový jakože sticksky. Uprostřed víte, takovýhle prostě sticks. Pak jsme si koupili marshmallowny. Marshmallow a pak jsme si koupili přesný dávky. Má já 2, já 1. A já jsem úplně milá. Má jako si koupá tuhle, já jsem si koupala merunkovou s jabkem, to je nejlepší totiž. A už jdeme zpátky. A jdeme si spát. Takže my jsme skončili, já jsme teda druhý oba. A prostě úplně jeden ubohý bod, chápu to. To jsme dali no a teďka jdeme do Takže my už jsme v autobuse a pojedeme teda kam? Do Liberce. A ukážu vám kolik je hodin. A je 12:44 a měli jsme se vrátit 15:30. Takže uvidíme. Now hey goodbye, you hate the change in my eyes. I hate myself always, and I do every day. Oh, it's never jak je ten text ty písničce, protože je to fakt hustý, když si zpíváš. So fancy, you're already know I'm in the fast lane, don't give it touch. Woo! This is the way I wish it'd stay. Gonna get your son, gonna get your son. Oh, gonna get your son, gonna get your son. Oh, gonna get your son, gonna get your son. Oh, gonna get your son. Come on, here. Oh, gonna get your son, gonna get your son. Oh, God.
Ty si musíš poslat tu posádku. Že my už jsme dorazili, vystoupili jsme z autobusu a do školy jsem se teda odnesl. No ty, aby se nemuseli tahat domů a v pondělí se zpátky. Takže teď čekáme na taťku a pak přijedeme domů, no Mája se stíhá videjko. Tačka Barči přijede až za 15 minut, tak jdem chvilku tady na hřiště, který máme blízko školy. Meine Vater kommt nicht pünktlich. A víte, co jsem řekla, můj taťka nikdy nechodí včas. Nebo nejezdí, to je jedno. Tady je takový malý hřišťátko a tamhle jsem bydlela. Já myslím, že to nešlo. To musíš jakože na... To nejde! Ale já to zkusím, jo. Mája velký expert na. A u mé hlava já jsem zahru. To nějaký písek. Pojď. Jaký jsi z toho měl pocit? Velmi krásný. Jaký jsi z toho měla pocit? Dobrý. Tak to se jdu ještě jet. Takže my už jdeme z hřiště. Tamhle by měl být někde Barči tačka. To tam není, ale jakože... Doufám, že se vám tady to video líbilo A čus. ahoj.